Stáňo, mám pro tebe dárek. Je, co to je? Uvidíš, ale zatáhni za ten knoflík. Tohle? Jo. Co blázníš? Takže světlo máš tady, jo? No jasně, to je moc bílý. Tak to jako nestačí ti tohle světlo. Jaký světlo? No tady s okem. Aha, no jo, tak to máš je zasně. Ne, tohle světlo je fakt skvělý. Ono já vím, koupila jsem ti ho já k Vánocům, k dárkům, Ježíšek stáně ti to přines. Konečně nějaký dárek za tohle, co jsi využil, viď? Jo, je to lepší než ta mast na koule. Ahoj, kde tady Staňa a vítám vás u dalšího vlogu. Dneska máme zase tady den s malou a den s starým velkým. Co tam děláš, Petr? Pojď pozdravit. Co? Koukej, já montuju tady světlo, budeme, začínáme točit nějaký TikToky se Staňou. A potom jdeme s malou si hrát a tak, a bude sranda. No, malá teďko spí momentálně a až nám stane, tak možná natočíme nějaký TikTok s ní taky. Jo, a já hlavně doufám, že se dneska neposere a že nebudu muset přebalovat. To mě pěkně naštvalo. Jinak jo, sledujte mě na TikToku a sledujte Stáni na TikToku, třeba tam začne natáčet. A to nehrozí. Ještě jsem chtěl říct, že dejte mi prosím odběr na YouTube, určitě mě nedáváte odběr ještě. Máme stejně sledující lidi. Nemáme, jsou prosím máme. 230 tisíc lidí, co tě sleduje, aspoň jeden mi odběr nedal a tobě jo. Že jo? No, pokud... Jsem lepší než ty. Aha, no tak nic. Tak ale odběr mi můžete dát. Ne, nedávejte víc. Prosím. Takže jdeme na to. Já to mám tak, že já si vždycky jakoby lajknu, koukejte, jo, tohle je můj TikTok. A já si vždycky jako lajknu videa, koukejte, tady máte jako hlavní videa svoje a tady máte, co jste srdíčkovali a to není viditelný pro vás. Já si vždycky volejkuju věci, co chci natočit a pak si to natočím, až bude čas. Hele, popiš mi svůj život. A prostě můžu mluvit? Ne. Všechno pořádku. A teď se Lukáčko? Jo. Tak jo. Tak na to funguje. První část říkám já. Hele, popiš mi svůj život. Hele, popiš mi svůj život. Hele, popiš mi svůj život. Dáme takhle bílý zuby. Obrys. Ten je takhle lžeš. Hele, popiš mi svůj život. Hele, popiš mi svůj život. Hele, popiš mi svůj život. Dobrý. Hele, popiš... Jo, jako si trefila, zase na poprvý se trefila. Říkám, že jsem prostě nejlepší. Tak poslouchej teď já. To nedám, to zase. To se netrefím. Ne. Ne. O, možná. Ne. O, já hele, jsem popiš... se trefil. Tak a ty? Všechno v pořádku. Všechno v pořádku. Ne. Vůbec. Všechno v pořádku. Jsem rád, že se ti to povedlo, aspoň taky někdy občas něco nemáš na poprvé. Všechno v pořádku. Všechno v pořádku. Jo, dobrý. No, na podruhý furt je to lepší než na po desátý. Hele, popiš mi svůj život. A prostě můžu mluvit? Ne. Všechno v pořádku. Hele, popiš mi svůj život. On to dal na poprvé, to není možný. Týpek má zraněný čelo. Říkám, netoč to. Já už to točím totiž. A on nalepí prostě místo na sebe, tu, co to je, náplast, to nalepí na zrcadlo tomu týpkovi ve odrazu. Jo, takže tě můžu dát do držky, abych ti to mohla pak nalepit? No, tady potřebuji jako úraz nějaký. Tak ketchup! Kladívem jednou majzneš a hotovo! Ketchup. Ne, žádný ketchup, pojď se. Prosím, dárek 8. březnu. MDŽD. Jaký ketchup dost krvavé, tam vás. Nemáme náplast. Nemáme. My nemáme ani jednu náplast. To si tak proč to vůbec řešíme, tohle video, to můžeme celý vystřihnout. Já nevím, se podívat, neřvi. Já jsem to na tebe zvedal, ať ti říká, že tím kladí, aby to bylo jednoduchý. Jednodušší. Máme tady. Co to je? Náplast? Naposledy jsem měl náplast v dětství, tyjo. Není to taky jednoduchý záběr. To nedá smysl. On jsem viděl totiž dvakrát a já tam jsem jenom jednou. Jak to? Tak možná to udělám tohle zrcadle. Třeba ani nevíš, jak natočit tohle prostě. Tam jsem já. No ale já se nedostanu kvůli zrcadlu k tomu
kvůli teda umyvadlu se dostanu k zrcadlu. Já jsem daleko strašně. Takže jsme se přesunuli na chodbu, protože jsme zjistili, že v koupelně to nepůjde natočit. Já to neviděl, co z toho prdele. To já na to kašlu, to mi to natočím. Proč je to tak velký? Ví to má být na čele. No tak snad, tak snad. Takže máme novou náplast, protože tady mu přišla, že ta náplast je přes půlku hlavy. Jakoby ne. Nevidím se z tu ruku. Jak to udělat? Jak to udělat? Tak, dobrý, máme. Lepší to nebude. Kočička. Pejsek. Super. Jak dělá kočička? Jak dělá kočička? Ty jsi to dělala teď? Kočička dělá kočička. Jo. Jo. Au, susala. Tak my tady s Ariánou máme veselou farmu, kde Agustiny a je to audio kniha, kde můžete poslouchat a zároveň číst. Úspěšná kolekce Veselé farma je poprvé na českém trhu a první číslo je za pouhých 29 korun. Tady máme repráček, z který se vypráví pohádka a když postavíte na repráček figurky, tady máte figurky Veselé farmy a každá figurka má svůj příběh, tak můžete poslouchat a číst zároveň. Adánko, pojď rozbalím konečně! Dočkala se, dočkala se! Wow! Kravu! Kráva! To šadaj! Zadaj! A jak dělá koník? Tak, tohle je platforma, na kterou se položí, takhle postaví figurka a mělo by to začít vyprávět příběh krávy. Musíme zjistit, jak se jmenuje. A tady máme někde knížku Příběh krávy a příběh koníka. Ukaž. Tak. Kdo jsem? No ty jo, moje oči, je tam všechno. Kdo jsem? Ahoj děti, já jsem Emilka a jsem kráva. Tohle SD karta, jo, paměťová karta, na který jsou ty audio soubory. Rozbal to? Rozbalíme to. To musíš asi nůžkama. Málo silná. To není jídlo, Ariánko, to není jídlo. To není. Tady máme kartičku. CZ. Je to česky. Tak a do platformy strčíme takhle SD kartu. Je tam. Ještě, že máš ty nechty, ty jo, to se konečně hodí. Že? Takhle tady zapojíme reprák. Ano. A. Tak. Tady je USB port, Ariánka už drží kablík, šikula. No. A. Pojíme to do zásuvky. Dáme tam krávu nebo koníka? Vyber si. Koníka, daj sem koníka. Koník. Kdo jsem? Ahoj děti, jmenuji se Augustín a jsem kůň. Chci vás. Je mě kouký. Mám dvě velké mozdy. Koukej, Ariánko, tady. Takhle se naučíš číst a psát možná i. Já? No možná i ty. Já už nevím. Kráva. Kráva. Tak Ariánko, co je tohle? Dobře, a tady? Ukaž prasátko. Správně. V každém novém čísle rozstřížejte svoji farmu. Dostanete nový mluvící zvířátko a nebo jejich kamarád, třeba ovečku, slepičku, býka a nebo králička. A taky dům farmáru a nebo traktor. A zdar, nepadej. Takový pěkný omalovánky tady máme ještě k tomu. Kravička, oslík, Ariánko. Ty chceš malovat? A tak jo, tak budeme malovat. Pokud máte další otázky na kolekci Veselou farmu, odpovědi najdete na deaugustiny.cz. Tady se někdo pokákal, jdeme přebalit. Tak jdeme balit. Kam zase šel ten tarý, ty vole? Ukaž, co umíš. A vyhraj účast na tarý kempu. Dej si co děláš? Co je? Já tady nahrávám voiceover na reklamu do Pribináčku. Můj hlas bude v reklamě na Pribináček Sportík.
super, ale my teď natáčíme moje video, tak se zvedaj a pojď. Já to musím jenom rychle natočit, koukej, jak je to krátký. To natočíš potom. Ukaž, co umíš. Krátký, ty to máš na 100 let, než to řekneš. Ne, nerůž, já tady mám akustiku blbou. A proč máš tam peřinu? Mám tady deku kvůli akustice, aby to znělo mnohem líp. Jo. Tak mě nerůž, jo? Teď chvilku. Čau. Zatím. To je nejlepší ten zvuk. Ty mě chytneš a... Jo? To je ono. To by to nebylo? Jo. Mám to zapnout? Ne, jen to zkuste. Stoukám. Ne, myslíš? Je tam vidět dost jako odhalený, to je ten krk. No a zkus mě chytnout. No musíš se koukat to takhle. A já mám. Takže uděláš tohle, tak já mu udělám tohle. Ne. No takže to musíš načasovat, koukej, teď. A jak tam je slyšet to hrábnutí, tak musíš hrábnout na mě. Jo? To je super, máme, yes! Pas! Ne. Dělej, zatáhni, nebuď srap. Ne, musíš říct Ivanku. Ivan? Dej si žvejku. Žvejku, dělej. Pořádně zatáhni. Ne, dělej, pořádně. Dopryč. Ne, kámo. Kámo. Ne, vypadni, ne. Hej, to je nepříjemné. Lásko, dáš si žvejku? Ne, já žvejkačky nerad. Já tuhle žvejku znám, vypadni s tím, hochu. Já ti zničím krepem. Ukaž to Ivanovi. Dej, ať se to Ivanu dělá Ivanku, sám. Nechci to zase, nejvíc tady. Ne, to nebude bolet. Je fakt bezpečný, nic se ti nestane. Otevři to sám. Ne. Já to znám a fakt se nic nestane. Nebolí ne, to. Vážně. Hele, fakt to nebolí. Já se poseru. Jenom za tohle zatáhni až prostě úplně na max, prostě v klidu pomalu. Jen za to zatáhni, fakt se neboj. Ale rychle. Rychle. Ty jsi... Třeba 500 tebe, tečka. Čekal jsem všechno, ale ne pavouka, ty debile. Já jsem arachnofobik, nebo jak se tam tomu říká. Vstávaj. Čau lidi, mějte se hezky, jsme na konci videa, dejte odběr Stáni, vy co jí neodebíráte, vy co jí odebíráte, tleskám a zbytek zařídí Stáně, čau. Uvidíme se v létě na Tadekempu, náš merch Tadem a Snufiky můžete zakoupit na www.enjoythemoment.cz a pri www už se neříká, takže jenom na www.enjoythemoment.cz a neházej po mě ten balonek, nebo... Promiň, já jsem to nestihl. A nestrácejte ponožky, klikejte na zvoneček, odebírejte, teď vám neunikne žádné moje video, tady toho taky můžete odebírat všude na sociálních sítích. A Ajko, rozloučíš se taky? Řekni ahoj. Ahoj. Nárkle. Tak pa, mějte se hezky a čus.